Já jsem se dostal k běžeckému sportu přes kamaráda, takže po mém pádu, kdy jsem dělal skokanskou disciplínu, jsem potom přešel na běh. Mě teda určitě rodiče přivedli k tomu. Prostě chtěl jsem vyhrávat, od malička jsem vlastně jezdil na lyžích, chtěl jsem závodit. Při tom závodě se mi stalo to, že mě jeden nor tam přišlápnul hůlku, zlomil. A pak teda naštěstí díky servismenovi, který tam přeskákal dva ploty a zasloužil se o takovýhle hrdinský vlastně čin, tak jsem ji hned dostal zpátky. Jsou ty skvělý bronzový liže. Tak, tak. A koukám, opravdu, jo. Je tam značka ještě ze závodu. Bronzové medaily budou patří Československu. Obrovský úspěch československého lyžování. Na stupních vítězů to už byla ta oslava, to byla paráda. Jo. Tadyhle jsme už s medailí po závodech vyfocený, trošku mladší jsme tady než teď. No a tady nakonec vidíme, jak vypadá naše bronzová medaile. Já bych to doporučil každému, běžecké lyžování, protože na rozdíl třeba od běhu normálního, tak tam nejsou žádný otřesy, člověk zapojuje celé tělo, jo, je to na zdravém vzduchu, v přírodě. Na pohybu z mýho pohledu je nejhezčí to, že se u toho spotím. A pokud se nespotím u sportu, tak já tomu říkám kultura. Váš pohyb může mít velký smysl, i když zrovna nezávodíte. Stáhněte si jednu z nejúspěšnějších mobilních aplikací u nás. Aplikaci App Pomáhej pohybem. Vyberte si, komu chcete svým pohybem udělat radost a nepřestávejte vítězit. Jsme s vámi, skupina ČES.